Jardo, ve středu s Kobrou to ještě nevyšlo. Dnes z Řisu ty ano, máš za sebou seniorskou premiéru. Vzhledem k tomu, že už si zápas Ačka strávil na střídačce, byl jsi nervózní? Hele, byl jsem nervózní, protože minulý zápas jsem věděl, že asi moc hrát nebudu, ale dneska trenéři říkali, že tam snad skočíme a jako strašně jsem si to užil na druhou stranu, ale byl jsem nervózní jak prase. Kdy to z tebe spadlo? Asi v druhé třetině. První třetina jsem byl ještě vyklepaný, ale v té druhé už to bylo lepší. Hlavně kluci mi furt říkali dobrý, hlavně ať hrajou v klidu a to mě dost pomohlo. Já mám pocit, že v první třetině jste tam moc nebyli, že jsi začal naskakovat až od druhé třetiny. Jaké to je naskočit do zápasu za stavu 0-2? Hele, nevím, to jsem moc nevnímal. Spíš jsem vnímal to, že už jsem měl za sebou zápas juniorů a byl jsem fakt vyřízený a snažil jsem se jenom to chlapům tady jako co nejméně pokazit. Trošku jsem mi sebral další otázku, jaké to je odehrát dva zápasy během pár hodin vlastně. Strašný to bylo. Dozvěděl jsem se až ráno teda, že budu hrát i za Ačko, ale musím říct, že jsem fakt byl vyřízený teda, ale nějak jsem se to snažil přežít, no. Teď takhle bezprostředně po zápase dokážeš si představit, že bys to někdy zopakoval dva zápasy v jeden den? Jako dokážu si to představit, ale nechci si to představovat. Jaký byl z tvého pohledu zápas z Řisuty? Tak první třetina byla, jsme hodně podcenili, druhá třetina byla lepší a v té třetí jsme rádi, že jsme to otočili, no. Tak. Byla velká bouřka o první přestávce v kabině? Byla. Chvilku jsem se bál teda pana trenéra, ale jsem rád, že jsme to otočili nakonec. Pojďme přímo k tobě. Co pro tebe znamená tenhle první zápas mezi dospělými? Pro mě to znamená hrozně moc. Já vlastně, když si uvědomím, že už odmala, co jsme vyrůstali, kluci, vlastně jedna třída, tak vlastně už všichni skončili a já jsem vždycky chtěl hrát za chlapy a je to pro mě, hrozně jsem si to užíval, ten zápas. Ty nejsi zvyklý na takhle velké návštěvy ze zápasů v mládeži. Pomohlo ti to, nebo tě to spíš svazovalo? Musím říct, že jsem si to užíval, no. Vždycky, když jsem slyšel ten buben a lidi, jak nás pozbuzovali, tak vždycky jsem chtěl podat co nejlepší výkon.